Narodil se v Brně v domě Č. 11 v Biskupské ulici v Brně v rodině židovského majitele obchodu s obuví U. Zajíce Lipmana, Zikmunda, Háze a jeho manželky Elky, Olgy, rozené Epsteinové, která emigrovala z Oděsy. Strýc z matčiny strany byl hercem ve Vídni. Hugův o 2 roky starší bratr Pavel Haas se stal hudebním skladatelem. Rodina se brzy přestěhovala do nově postaveného bytového domu na Biskupské 8, který byl v secesním slohu postaven v letech 1907 až 1909 architektem Maximem Johannem Montrem. Židovská rodina se proti tehdejším zvykům hlásila k českému prostředí. Spolu s bratrem studoval zpěv na brněnské konzervatoři. Také fonetiku u Leoše Janáčka.